číslo 743 společnosti České dráhy linky R7 ze směru Brno hlavní nádraží přijede na kolej číslo 3. Vlak dále pokračuje ve směru Kojetín, Přerov, hranice na Moravě, Suchdol nad Odrou, Studénka, Ostrava Svinov, Ostrava hlavní nádraží a Bohumín, pravidelný odjezd 17:43. Servisní vůz je řazen v přední části vlaku. Informace o řazení vlaku jsou uvedeny na vývězce v odbavovací hale. Žádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti a nevstupovali do kolejiště před zastavením vlaku. Stanice Vyškov na Moravě. Rychlík číslo 743 společnosti České dráhy linky R7 ze směru Brno hlavní nádraží přijel na kolej číslo 3. Vlak dále pokračuje ve směru Bohumín, pravidelný odjezd 17:43. Prosím, ukončete nástup, vlak je připraven k odjezdu.